přejeme radostné pozdravy. Byli jsi zachráněn a dosáhli si věčného života? Ano, potřebuješ být zachráněn a jsi ten správný člověk, který má slyšet tuto zprávu. Skutečně na konci lidského života jsou jen dva místa, věčné odsouzení v ohni pekla nebo věčný život a spása s Bohem v nebi. Kam skončíš, záleží na tvém vlastním rozhodnutí. Pokud si vybereš být zachráněn a mít věčný život s Bohem, je jen jedna cesta – věřit v Pána Ježíše a přijmout ho za svého Pána a Spasitele. Pokud se dnes rozhodneš věřit v Pána Ježíše, pak je spása tvá. Prosím, vyslov tyto slova s upřímným srdcem. Pane Ježíši, dnes věřím a přijímám tě za svého Pána a Spasitele. Věřím, že tvá smrt na kříži vykoupila všechny mé hříchy. Vstup do mého srdce a vedej můj život na tvých spravedlivých cestách. Amen. Pokud to řekneš upřímně a z celého srdce, pak si dnes přijal spásu a věčný život a Otec v nebi tě vítá s radostí, což znamená, že tvé jméno je již zapsáno v knize života v království nebeském.